Další dotaz, doručování na čas. Přátelé, nedoručujeme na čas, vysvětlím. Jezdíme po celé republice, doručujeme do každé vesničky, do každého města a vozíme stovky objednávek denně. Neumíme to. V našem systému to neumíme. Kdyby si 200 lidí vzpomnělo, že chce v 8 ráno květinu zrovna na jednom místě, tak bychom museli mít 200 aut, 200 šoférů a jeli by extra jenom pro vás. My to takhle neděláme. Jsou firmy, které doručují na čas, prostřednictvím taxikářů, rozváží pár objednávek ze svého květinářství. My tady v tom množství to neumíme. Ten problém je v tom, že my si všechno vážeme na jednom místě, aby vy jste měli jistotu, že to je čerstvé, tak na jednom místě to uvážeme, v noci to rozvezeme na naše depa a ráno z dep kurýr absolvuje nějakou trasu. To znamená, pláne to počítač, je to velké množství zakázek, ale každopádně vy večer před doručením dostáváte SMS-ku, v kolik hodin bude vaše zakázka doručena a rozvoz můžete sledovat na mapě díky GPS, kde zrovna momentálně kurýr je. Pokud vám čas nevyhovuje, domlouváte se s kurýrem, jestli to může nechat někde jinde nebo posunout čas. Každopádně není problém domluvit si externího dopravce. Samozřejmě, chce to na čas, předáme to externímu dopravci, zaplatíme. Ale my to nechceme dělat, protože ty květiny potřebují mít podmínky na přepravu. Oni potřebují mít chlazený vůz, to je jedna věc. Strašně málo rozvozců nabízí chlazený vůz. Když je vůz chlazený, nesmí se tam vozit zelenina, ovoce, etylen, který z toho jde do vzduchu, květiny ničí. S květinama se musí zacházet. Když se podíváte, jak zacházejí přepravní služby s většinou balíku, to by vám ty ruže prostě fresh nedorazily. A další věc je, vy potřebujete vidět na trase, kde kurýr je, abyste měli možnost sledovat vaši zásilku a potřebujete být informováni od nás SMS-kou ve chvíli, kdy květina byla předaná. Zejména muži, kteří očekávají nějaký happy end a posílají květiny se zamilovaným vzkazem, tak chtějí vědět přesně na minutu, kdy dotyčná dostala depo, kdy byla předaná zásilka s květinama. Takže používáme náš vlastní rozvoz, naše vlastní vozy, které jsou chlazené, které jsou pod kontrolou naši kurýři, kteří jsou vytrénovaní na to, jak se mají chovat, protože přece jenom předávat květinu dámě je trošku jiná disciplína, než když přiveze kurýr zásilku pneumatik. Kurýr je blbě zaplacený a někde špinavý s potlučeným autem a přehodí pneumatiky přes plot a odjede, tak samozřejmě kurýr, který doručuje květinu, která ještě nese nějaký vzkaz, ať už je dobrý nebo špatný, většina vzkazuje dobrých, tak musí se umět v těch situací trošku zachovat, takže doručujeme našimi vozy, našimi vyškolenými kurýry a proto nedokážeme být na čas tam, kde vy si přejete přesně v ten moment. Je to daň za to, že dostáváte čerstvé květiny, že to můžete sledovat a že ta přeprava je taková, jaká má být. Ale rosteme, zvětšujeme se, přemýšlíme o tom, že nějaký speciální příplatek začneme řešit doručování na čas.